Toto je zařízení Microsoft Surface Hub 2S. Týmové zařízení pro spolupráci a samozřejmě i pro online schůzky. Jmenuji se Tomáš a ukážu vám, jak Surface Hub používat pro digitální spolupráci s kolegy. Po příchodu do místnosti zařízení pozná vaši přítomnost a otevře a spustí tuto 50-palcovou obrazovku. Kromě času a základních informací zde najdete i informace o aktuální schůzce, která je napárovaná do dané místnosti a nebo danému zařízení. Pod ním pak tři základní ovládací klávesy, které vás odkážou na nejpoužívanější funkce v zařízení Surface Hub. Je to Call, Whiteboard a Connect. Pro zahájení schůzky pak stačí pouze jedno kliknutí na tlačítko Join. Po kliknutí se automaticky připojíte do schůzky, kde už čekají naši kolegové, kteří teď společně s námi můžou brainstormovat a komunikovat. Kromě bílého whiteboardu, na kterém můžete společně spolupracovat, také vidíte přehled vašich připojených kolegů a jedním kliknutím na tlačítko Face to Face zobrazíte vaše kolegy, můžete jim například zamávat a pomocí 90-stupňové kamery, která pojme celý široký prostor zasedací místnosti, pak interagovat se všemi účastníky tohoto callu. Uvědomujeme si, že meetingy se nekonají pouze v tichých zasedačkách a proto má Surface Hub 8 mikrofonů, které chytře zachytí váš hlas a odfiltrují zvuky okolí. A pokud budete do konverzace chtít v průběhu kohokoliv přidat, stačí kliknout na tlačítko Přidat účastníky a poté jedním kliknutím Vyhledat nebo například zadat telefonní číslo. V průběhu schůzky můžete kdykoliv sdílet pracovní plochu zařízení Surface Hub. Jedním kliknutím pak účastníci uvidí, na čem právě pracujete. Takhle jednoduchá je spolupráce v rámci naplánované schůzky na zařízení Microsoft Surface Hub 2S.